tahle informace. A já chci, abyste si poslechli trošku dál. Můžete si procvičit svou angličtinu zatím, než se dostaneme k tomu. Já to tady nemůžu totiž posouvat rychleji dopředu a dozadu. Tohle necháme. Mějte trpělivost. Byl jsem v šoku, když jsem tohle slyšel. Teď se tady baví o tom, že mu bylo 52 už a že úžasně tancoval, a že všichni mladí tanečníci, kterým bylo 20 a 25, tak mu nestačili v té jeho kondici a v tom tancování. Ale říká, že on byl hudbou, že stělesňoval hudbu, že oni ho obdivovali a prostě on byl důvodem, proč začali, že kvůli němu tancovat a tak dále. To ještě není pro nás zajímavý. Teď to bude zajímavý, co on řekne o Michaelu Jacksonovi. Ona říká, jo, tam je zajímavý příběh o Princeovi, Michael Jackson versus Prince. Mimochodem, babička Prince byla adventistka 7. dne. You know, and he loved to laugh. He had the greatest laugh. I shall miss that as much as, so many other parts of Michael. I mean, he would bellow. He would laugh so hard he would fall on the ground and beat the ground, And one day I was being very serious with him. Tohle je zajímavý. Jednoho dne, a byl jsem s ním velmi měli jsme vážnej hovor, a on mi řekl, že zase channeloval, jo? Jak by se to řekl říct ještě? Navazoval komunikaci s duchy. To říká tenhle člověk, který pracoval s Michaelem Jacksonem v americkém interview. Oprah Winfrey je nejmocnější mediální žena celého světa. Já nevím, jestli to víte. O ní bude mluvit, myslím, i Tomáš v jiné přednášce o manipulaci v médiích. Čili to není nějaká babička někde v malé televizi, někde v provinci. Jo. To je absolutní superstar. A on tady veřejně říká, že Michael Jackson komunikoval s duchy, on trpěl, špatně spal, Michael Jackson. A pracoval na své hudbě, že? S tou vyšší mocí. And his high power was working through him and giving him ideas. Ta vyšší moc pracovala skrze něho a dávala mu nápady. V jiném interview uslyšíme, že Michael Jackson říkal, víte, já když dělám album, tak já nemám problém napsat 120 písniček. Já nevím, jestli vy tady jste tady pár hudebníků, asi jste, jo. Já nejsem žádný genius hudebník v žádném případě, ale já jsem za celý život složil asi 10 písniček, jo, s odřenýma ušima. A když on vydal, já nevím, 30 alb a ke každému napsal 120 písniček, kde bere ty nápady na to? A on to tady říká, kde je bere. Od někud jinut, ne ze sebe. Ten to tady jasně říká, černý na bílým. To je inspirace hudby Michaela Jacksona, přátelé. A tenhle Kenny mu říká, tomu Michaelu Jacksonovi, on to říká, já jsem mu říkal, hele, a nemohl bys té vyšší moci, s kterou komunikuješ, říct, aby ti ty nápady dala všechny najednou, že bychom si je dali jakoby
do poličky jako knížky a když bychom potřebovali udělat nahrávku, tak bychom tam jenom šmátli a tu hudbu jako vyndali a udělali bychom z toho CDčko a on mu Michael Jackson mu na to říká, no tomu říct nemůžu, protože on by se jako ve smyslu, on by se na mě naštval a dal by svoje nápady Princovi. Haló, přátelé, jsme ještě normální tady? Jako my jsme normální, jo? Já věřím, že my jsme normální, ale je tohle normální? Ask if you can shelf these ideas, and so we open in London, and then we'll make sure that you have a recording studio at the gig and one at the house, and you can work on the record from that point on. And he was like, I can't do that. Říká, já to nemůžu mu tohle říct. Dal by svoji idei Princovi. A oni se tomu strašně smějou. A přátelé Ale chápete, a teď z toho vyplývá, jak oni dva to chápou. Jo? Oni to chápou tak, že, a ona říká, no jo, a když mu Bůh teda ty nápady dal, no tak on vlastně, a když mu je nedá, tak je dá Princovi a nám to nevadí, protože my budeme obšťastněni hudbou, kterou inspiroval Pán Bůh. Jo? Jako, to je úplně šílený interview tohle. Jo? Ale samozřejmě Oprah Winfrey je okultistka, že? Takže ona, když řekne Bůh, tak jo, to by... Ještě připravuji přednášku okultní pozadí ve filmovém průmyslu o Hollywoodu, kde budu víc se zaměřovat na tuhle paní, a kde asi ty něco víš, kde vyplývá z toho o ní mnohem víc. Jo? Takže není divu, že ona to chápe tak, jak ona to chápe. Takže z toho vyplývá vlastně, kdo inspiroval Michaela Jacksona k jeho hudbě a k jeho úspěchu. Jeho smrt je divná a já vám tady chci pustit interview, nebo záznam. Ta přednáška je premiéra, dneska já ji nemám nacvičenou, takže mějte se mnou trošku trpělivost. Já se to u vás naučím a pak to budu dobře přednášet jinde. Tohle je velice zajímavá situace, kde Michael Jackson nechává trošku nahlédnout do pozadí hudebního průmyslu v takových náznacích, které pro mě trošku nastíňují směr a důvod jeho smrti. Tohle je z nějakého koncertu nebo z nějakého setkání, je to natočený amatérem, který tam byl. A je velice poučné a zajímavé, co Michael Jackson říká. Protože on většinou odmítal mluvit, ale tady se nechal strhnout k několika zajímavým statement, jak se řekne. Výpovědí, děkuji. Vidíte tu ruku? Viděli jste ten pozdrav? Tady toho fanouška dole? Všimli jste si? Akorát, že já mám trošku problém, že to špatně slyším. Takže nějaký fanoušek mu dal do ruky plagátek, že, kde je napsáno Sony Kills Music, čili ta firma Sony Corporation, u který byl Michael, měl s ní smlouvu a byl jí zavázaný svojí hudbou, tak s tou firmou začal mít problémy. Není přesně jasný proč, ale a Sony zabíjí hudbu, ta Sony Corporation, u který Michael produkoval svoji hudbu, mu to dal a on to teď drží v ruce, ukazuje to. You know, let me just say this. The tradition
of great performers from, and I really want you to hear what I have to say. The tradition of great performers from Sonny Davis Jr. Na začátku to není pro nás až tak zajímavý, hovoří o tom, že tradice velkých umělců, do kterých se počítal samozřejmě taky on, teď je začíná vyjmenovávat, že to většinou byli černoši. Jo? A on jaksi naznačuje, že ten hudební průmysl, který ovládají okultisti, že tak černochy jako moc rádi nemají, takže se je snaží jako trošku jako prostě se je tak nepodporujou jako jiný umělce. To pro nás není zase až tak důležitá informace. Teď jmenuje ty různý černošský umělce, kteří samozřejmě i tu hudbu, jako je blues, jazz, vlastně vychází od černochů, že? Tak on se o nich zmiňuje. Já to asi udělám jinak. Musíte mi, trvalo by to dlouho, protože vím, co on říká, tak vám to řeknu, musíte mi to věřit, teďkon můžete si to eventuálně sami ověřit, jo? Protože nevím, kolik z vás třeba umí tak dobře anglicky, že to stejně teď jako ověříte to, co já říkám, že to tak je, jo? Takže si uspoříme čas. On tam jasně říká následující věc, že ta Sony Corporation, který vládl v té době jakýsi člověk jménem Tommy Mottola. Tommy Mottola byl manželem Mariah Carey a on byl šéfem Sony Corporation. A on tady jasně říká, že Tommy Mottola je devil. Že to je ďábel, že to je, samozřejmě my víme, že Tommy Mottola není ďábel, ale on tím jasně chce říct, že to je zlej člověk, který mu dělá problémy. Říkal, vydělal jsem pro Sony Corporation miliardy dolarů. Miliardy dolarů jsem vydělal. A já od nich teď odcházím a odcházím od nich, ale vlastním polovinu té firmy, tvrdí Michael Jackson. Čili situace je, Michael Jackson má problém s firmou Sony a jejíž šéfem je jakýsi Tommy Mottola, který ho Michael označuje za ďábla. Pak ještě tady říká, že když se Mariah Carey, znáte Mariah Carey? Když se rozvedla s tímhle člověkem, tak on ji pronásledoval, byl ji, měl ji totálně pod kontrolou a on tady říká, že chodila k němu brečet a stěžovat si, jak ji pronásleduje a jak používá násilí proti ní. To říká tady Michael Jackson veřejně do širokého publika. Takže jestliže jsem se s někým rozhádal, s firmou, která má miliardy dolarů a já vlastním polovinu a pak najednou zemřu, jo? Tak a nikdo neví proč, že? Nějaký doktor, který mu tam měl něco napumpovat, jo? A víte co, každý tvrdí něco jiného a my ještě uslyšíme výpovědi Michaelovy sestry, co si o tom všem myslí. A co jsme řekli, že to je? 6, proč? 6. písmeno v hebrejštině, tuším, nebo se pletu vy si v řečtině nebo v hebrejštině, ověřte si to, jo. Není to Victory, prosím vás. Victory stejně jako OK, je pro potápěče OK, ale pro nás je to 666 a tohle není Victory, to je 6. A 6 přes oko, proč to dělají? Proč Britney Spears tancuje a tak dělá a jede dál?